Takže čau lidi, já jsem Kotar Plus TV. Dneska je to první video z Minecraftu a hraju to na tabletu. A main game, survival, creative world. Pokud nejdete Minecraft, je taková hra, kde musíte přežít, musíte snastit dřevo, udělat si prostě věci proti mobům. Moby jsou zvířata. A teď jsme se spolu nebylo dřevo, tak se natěžím. Bohus. Teď mi to laglo a omlouvám se. Počkat. No dobrý. Já mám tu nejnovější verzi 0.12.1 myslím. A jsou tu XPčka, je tu konečně portál. Nejde to všechno ještě nového. A dost věcí. Asi nevidíte, že mám to jak z normální Minecraftu. To plusko. A omlouvám se, tady nic mi zase nejel. Já nic bych tady povídal. Crafting tady. Tak. A mám tady mod na zbraně. Tak to bude ještě sranda. Ono se ten mod vám neukážu, jak se tam dává na zbraně, protože mi to ukázal kamarád a on by nerád, aby jsem to ukázal já někomu jinému. Krumpáč. Ne, krumpáč se dělá. Iron. Lidi, tak toho jsem se fakt nenachystal nebo nějak. Vidím se, že jsem si to vytvořil. A má hned iron. Tak. Tak. Teď. Tohle můžu vyhodit. Hop. Tak kolik to bude ironu? 1, 2. Wow, to je hodně ironu. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ironů lidí, tyjo. Musím tady si vyhrát zbraně z ironu, že to je logické. Já bych šel na podzemí, abych potřeboval nějaké uhlí. Počkat, až jak to udělám. Udělám si teďka pec. Sakra. Dělej nahoru. Těch jsem za mírné lagy. A pec. Jo, a ještě víte, co nového? Může se shiftovat. Jupí. Vlastně ne. Potřebuji teď dřevo. Pokud víte, že uhlí se dá natěžit nebo vyrobit. A dřevěné uhlí se dá vyrobit. A já si vyrobím dřevěné uhlí, aby se mohli jít kopat. Dneska to bude spíš o kopání a v příštím díle asi budu stavět dům. Uvidí se. Ne, to jsem nechtěl teda. Tak. Ještě to natěžím nějaké dřevo. A ještě jak to bude tak série, budu to točit sám a možná se ke mně přidá Rabbit. Vlastně nepřidal, protože i udělal vir do tabletu. Ach jo, jsem to s tím chtěl natočit. Wow. Ještě já se omlouvám za ten full shard. Hop.
3. 1, 2, 3. A jedna torky jako jsou uhlí a jeden styk se vyrobí 4 ty. Tohle to vidíte, 4, 8, 2, že? Vlastně mám 3 uhlí. Ček byste mi mohli napsat, co bych tady mohl udělat, nebo postavit co by bylo zajímavé. Sama, teď asi neuvidíte nic. Já nevím fakt, co bych teď podělal, mám se jako také ticho. Prostě teď budu těžit. Iron další, super. Hop. Hop. A to je jako docela dobré, si udělám. Protože krumpať mléčání nemusím. Prostě můžu udělat vlastně brnění. A potom si můžu dělat zbraně. Vlastně musím jít nahoru, a musím si udělat další louče a taky to. Udělat si další krumpáč, já si udělám rovnou několik. Už tak budu dělat si video tak 20 minutový, 30 asi je moc, bychom řekli. Už jako to přestoupím ten víc jak 20 minut. Je třeba bychom to přetáhli. Když tak bychom se dohodli ještě s Martinem, že jsem s ním mohl natočit Mine, on by se tady přidal akorát. Omlouvám se za slok, dobrý. Jak jsem mohla za holky Wow. Jeskyně. Další. A teď se hodně koukat na strop, jestli ať nic nevynechám. Vlastně nemusím jít nahoru, tam akorát musím pro uhlí. Nemám jsem všechno tam dal dřevo. Mám 2 při sobě. 22 euro, to je dobrý během pár minut. Co je? What? Pokud mi to přišel? Jak jsem přišel odsud někde? Tady, mám to. Co jsem mohl nechat ten dřevěný? No, nevadí. Ještě jdu nahoru. What?